Historie studenta Jana Táborského táhla už odmala. Proto si podal přihlášku na nový obor soudobé dějiny. Soudobé dějiny chci studovat, protože mě téma zajímá už od útlého věku. Strašně mě zajímá studená válka a myslím si, že mi ten obor dá vlastně víc informací. Program bude možné studovat zatím jen sdruženě. To znamená, že studenti si musí zvolit ještě jeden studijní program. Mám za to, že ten program bude poměrně unikátní v tom, že nebude jednostranně orientován na velké politické dějiny, ale že je ani nenechá bokem, ale že se bude skutečně snažit kombinovat jak výuku politických dějin, tak společenských, ekonomických dějin a podobně. Obor soudobé dějiny na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity je navíc prvním oborem v České republice, který se zabývá přednostně dějinami po konci 80. let. Studenti si tak můžou zapsat předměty, jako je Evropa a USA za studené války, dějiny globalizace nebo třeba Česko po roce 1989. Studenti se tam potkají se zajímavými postavy české politiky, podívají se i na to, jakým způsobem fungovala česká společnost, jak se měnila ekonomika. Ti studenti a studentky se setkají s tím, jak na jednotlivých institucích, v muzeích, v archivech a tak dál se pracuje s prameny, které jsou typické vlastně pro ty poslední desetiletí moderních dějin. Na vyučování oboru se budou podílet jak experti z Fakulty sociálních studií, tak z Filozofické fakulty. Přihlášky ke studiu je možné podávat do 29. února 2024. Podmínkou přijetí je úspěšně zvládnutý test ze základů společenských věd od společnosti SCIO. Pro Muni TV Natálie Litavská a Adina Lejsková.